Klubin dešných pralesů Latinské Ameriky pochází ještě jedna droga s mnohem dramatičtějšími účinky. Halucinacemi. Ayahuasca je rostlina, která se sbírá pro své halucinogenní účinky. Poblíž Amazonky sbírá ayahuasku místní výrobce Carlos. Carlos, vařič ayahuasky. Carlos putuje hluboko do amazonské džungle, aby našel hlavní přísadu ayahuasky, liánu ayahuasca. Liána obsahuje halucinogenní alkaloid DMT, kvůli čemuž je ve Spojených státech nelegální. Domorodé kmeny v Peru ale tuto drogu stovky let používají jako přírodní lék. Jak domorodci objevili psychedelické účinky ayahuasky, zůstává záhadou. Já to dělám už 12 let a přede mnou to dělali mý rodiče a prarodiče. Carlos drtí liánu ayahuasky, míchá ji s listy a vaří ji, dokud nevznikne tekutina. Za Úsvitu se Carlos vrací, aby zbylou tekutinu scedil. Za láhev ayahuasky dostanu $40. Mám děti a také ženu. S těmito penězi můžu pomoct své komunitě. Díky ayahuasce mám dobrý život. Carlos věří, že ayahuasca by měla být dostupná všem. Měli by jí mít všichni, staří lidé, Američani, Černoši. Na rase nezáleží. Ayahuasca je pro všechny lidi. Je to přírodní lék. Před prodejem Carlos kontroluje sílu ayahuasky. Tahle ayahuasca je perfektní. Tato dávka ayahuasky nemá na Carlose zdánlivě žádný vliv. Rostliny, jako je ayahuasca a houby, jako jsou lisohlávky, si stále drží v drogovém průmyslu své místo. Někteří lidé si halucinogeny berou, aby se vzdálili od reality. Jiná droga z asijských lesů ji ale zesiluje. Má mnoho